Ahoj všichni, vítejte u videa TOP 5 nejzajímavějších informací o vesmíru, které vám vyrazí dech. Vesmír je plný tajemství a neuvěřitelných jevů, tak pojďme na to hned teď. Číslo 5. Temná hmota a temná energie. Neviditelní vládci vesmíru. Víme, že normální hmota, ze které jsme my, hvězdy i planety, tvoří jen asi 5% vesmíru. Kolem 27% je temná hmota, kterou nevidíme, ale cítíme její gravitaci, drží galaxie pohromadě. A zbylých 68% to je temná energie, která způsobuje, že se vesmír rozpíná stále rychleji. Bez těchto dvou záhad by vesmír vypadal úplně jinak. Číslo 4. Vesmír se rozpíná a nemá žádný střed ani okraj. Vesmír vznikl před asi 13,5 miliardami let velkým třeskem a od té doby se neustále rozpíná. Každá galaxie se vzdaluje od ostatních, ale není to tak, že bychom byli uprostřed. Vesmír nemá střed. Je to jako nafukující se balónek, kde se všechny body vzdalují od sebe navzájem. A hranice? Žádná neexistuje. Číslo 3. Černé díry. A nic jim neunikne. Ani světlo černé díry jsou místa s tak obrovskou gravitací, že ani světlo nemůže uniknout. Vznikají při kolapsu masivních hvězd a uprostřed mají singularitu. Bod nekonečné hustoty. Nejsou to díry do jiného vesmíru, ale extrémní objekty, které ohýbají čas a prostor. Číslo 2. Nekonečný počet hvězd a galaxií. V pozorovatelném vesmíru je asi 2 biliony galaxií, každá s miliardami hvězd. Celkově je tam víc hvězd než zrn písku na všech plážích Země. A naše Mléčná dráha? Jen jedna z mnoha, s asi 300 miliardami hvězd. A teď číslo 1. Neutrina, neviditelní cestovatelé skrz všechno. Právě teď prochází vaším tělem miliardy neutrin za sekundu. Tyto částice vznikají v jádru Slunce a proletí skrz Zemi, jako by nic nebylo. Každou sekundu jich projde vaším palcem asi 100 miliard. A vy to necítíte. Jsou to duchové vesmíru, které nám pomáhají pochopit jeho nejhlubší tajemství. Pokud vás některý z nich fakt šokoval nebo máte svůj vlastní oblíbený vesmírný mindblower, hoďte to dolů do komentářů, rád si to přečtu. Nezapomeňte dát like, pokud se vám video líbilo, sdílet s kamarády a hlavně odběr s zvonečkem, ať vám neunikne další dávka kosmických zajímavostí. Mějte se krásně, držte se Curiosity a těším se na vás u příštího videa. Jasnou oblohu a hodně štěstí při pozorování hvězd. Čau, čau!